Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dnes to bude video ze hry Brawl Stars. Otevřeme si tady kita, mám ho tady připraveno za 18 gemů, si dokoupíme kredity a odemkneme si kita. Následně si za něj zahrajeme. Nedávno byl kit docela hodně OP brawler, ale potom ho nerfli a už to tak dobrý brawler nebyl. OK, takže já si myslím, že tady není vůbec co zdržovat. Za 18 gemů si ho tady můžeme dokoupit. Vím, že se to může zdát nevýhodný, ale 18 gemů to se docela dá, přece jenom máme 162 gemů. Takže já si myslím, že není vůbec co zdržovat. Klikám tady na kita a jdu ho unlocknout za 18 gemů. 3, 2, 1, boom. OK, máme tady kita, už se nám tady točí, kámo. To je mega hustý. Uděláme si tady krásně screenshot na památku. Krásně se nám tady i ten kit postavil. Krásně na fotečku. 5 z 10 legendárních brawlerů. Můžeme vidět, mám Leona. Ještě s takovým krásným skinem na něj. Potom mám Surge. Potom mám Cordeliuse. A potom nedávno mi tady padl Sandy. Krásně tady máme už i kita. Možná se ptáte, proč mám hodně brawlerů na 0 pohárcích. Nevím, prostě se mi to táhle líbí, že mám asi 10 brawlerů na 0 pohárcích. Nebudem to řešit. Klikám tady na kita a mohli bychom ho vyupgradeovat na 9. Uvidíme, jestli nám to vystačí. Máme přece jenom 31 000 coinů a 8 000 powerpointů. 3. power, 4. power, 5. power, 6. 7. to už můžeme na něj koupit star powerku. Ale vypadá to, že nám to na tu 9 vystačí. 8. a 9. power na kitovi. Můžeme na něj koupit i gear. Gadget. Nevím, jaký je lepší, ale mám spíš nakoukaný tady ten, že se schová do krabice a zneviditelní se. Tady ten cheeseburger, vůbec nevím, co to je. Takže asi spíš koupíme tady to zneviditelnění. Potom tu máme Star Power. Taky mám asi spíš tady tu něco s těma Power Cubama jsem viděl, že mu to nějak zvětšuje o 10% víc mu to dá. Prostě té síly. Takže to asi taky spíš koupíme. Tady tu Star Powerku. A potom tady máme ještě Gear. Asi za mě nejlepší kupovat tady ten, že mu to přidá o jeden gadget navíc. Za 1000 coinů. Takže paráda. Zbylo nám ještě 24 000 coinů a 6,5 tisíc powerů, což je krása. OK, kit na 9 s gadgetem a se star powerem. Přepínáme na solíčka a jdem na to. OK, takže už jsme ve hře, jsou proti nám boti zatím, takže to jako bude úplná pohoda. Ještě jsem zatím za kita nehrál, že uvidíme. OK, Mortis. Dobrý, máme ho. Máme tady mapu, kde nejsou powery, takže to nám je asi úplně jako k ničemu. Ta star powerka, protože tady získáme powery maximálně z hráčů a skáčeme tady na Daryla. Nemůžeme proti němu nic udělat, ale ještě na ní skočíme, ano. Nevím, proč mi teď nešlo střílet. Asi, že jsem byl v té ultimáce. Tady zabijem Bastra a máme tam výhru. První místo máme. Dáme rovnou play again. Máme i quest na Sola, ještě jeden win a budeme mít 500 tokenů, což se hodí. Další hra, opět boti jako, takže to moc nemá smysl. Můžeme zkusit ten gadget s tou krabicí. Jsme tady v krabici a jsme neviditelní. A jdeme na tu nitu. Ajaj. Vážně jsem chcípnul na 10 pohárcích na 7. místě. Jsem. Vážně. +2. No nic, to jsme trošku pokazili, to nikdo neviděl. Ale máme splněný quest na Play Again. Což je jako velice skvělé. OK, druhou hru nikdo neviděl, ta se vůbec nestala. Vůbec jako. OK, máme tady proti sobě sama. Proti tomu si moc nebudem zahrát, protože nechci zase chcípnout opět na 7. místě jako předtím. Skočíme tady na něj.
Nemůžeme teď nic dělat, ale teď ho zabijem. Vidím, že má docela rychlý útoky. Když si můžete všimnout, jako má je v podstatě okamžitý. Máme Otise, skočíme na něj. Aj. Oh. 3. místo. No dá se to dobře. Dejme tomu, že se to dá. Máme splněný quest. Ještě tak mě napadá, lívneme to. A ještě tak mě napadá, že bys 1144. Tak to je hodně dobrý. Ještě mě tady napadá, že si můžeme na něj hodit piny, který jsme dostali z toho Brawl Pass Plus. Player pins. Tady jich máme docela raketu, jako. Přímě nejvíc se mi líbí ten s tou bublinkou a potom se mi ještě hodně líbí ten brečící. Ale chci nějaký veselý, takže tady dáme palec. Máme na něj hozen piny, takže je kit už kompletní. OK, 4. samozřejmě 3. hra, to krásný pin, jako jo. Zabijem tady Broka, ještě Ashe, Ultina se trošku nepovedla, dobře. Zabijem tady El Prima, boom, aj. Boom, zabijem tady i Pam. Zneviditelníme se, vůbec nejsme vidět. Emsku tady zabijem a máme výhru. Maze, nevím, napište mi schválně, jak se to čte, protože já vůbec nevím, jako, jak se ta Maze čte, nebo Maze, nebo jak se to říká. Teď jsem musel odskočit, protože jsem byl docela v problémech. Vezmu si tady ten power, co tady je. Je tady Jean a zase jsme chcípli. Dáme si ještě 1 hru a potom to tu asi ukončíme. OK, máme tady hned Piper. Tady se mezi sebou fightí. Tady jde na mě ten Fang, na kterýho já skočím. Boom, zabiju ho. Tady ještě jde po mně Mortis, na kterýho taky skočím. Dám mu damage, zabiju ho ultinou. Mám 4 powery, takže krása, 3 lidi zbývají. Tady to jsou hodně rychlé hry, protože je to proti botům. Tady se smáhnu Jessie a krásně si tady vychutnám ultinou Pam. A máme 1. místo, takže 5. rank na Kitovi, 3. win streak, 88 tokenů. Děkuju, že jste na tato video koukali, nezapomeňte nahodit like a odběr, určitě mě to moc podpoří v tvorbě. Děkuju za zhlédnutí tohoto videa, mějte se a čau.